uspíváte hezky, takže bychom možná mohli tady udělat i takové menší show pěvecký, jak teď jsou ty superstar, nebo jak se to Caruso show. Jo, soutěž ve zpívání. Umíte zpívat? Co? Tady kluci provokou říkají, že ne. A tak možná umíte malovat. Co? To už by šlo. Kdo to zkusí? Kdo mi něco namaluje? To podívej. Třetí třída, možná čtvrtá. Pojď k nám. Ahoj, já jsem Petra, ty se jmenuješ jak? Adriana. Adriano, chodíš do třetí třídy? No teďka jdu do čtvrté. To povídám, ne? Mám na to oko. Tak a teď potřebujeme nějakého kluka. Víš, do soutěže tady se nějaké hlásí, podívejme, no, to aspoň jeden. A kde jsou ty ostatní? Kluci, hlaste se, ať se může Adriana trošku taky vybírat, ne? Kolikrát v životě bude mít tu šanci se ukládat prstem na nějakého kluka, nebo ty už nějakého kluka máš? Jo. Fakt jo? A je tady? Ne. Kde je? Roma. Je Roma, on to bude brácha. Co, není? Ne. No, dobře, no já tě nebudu spovídat, to je soukromí, vážný to je, to víš, je to vážný, co se ptáš, je to vážný, že jo? Je to vážný, co? Tak, kluci, hlaste se, protože Adriana je momentálně volná. Tak, který to bude? Já nevím. No, pojď moc, nevybírej. Žlutej, zelenej, pešovej. Co, který to bude? Nevíš? Ne. Hele, vyberem toho žlutýho, on totiž vypadá jako, že už je to velký kluk, jo, že by to mohla být konkurence. Pojď. Ahoj. Řekni, jak se jmenuješ? Michal. Chodíš tam nejmín do takový šestý? Jo, teď půjdu do sedmé. Já mám voko. Takže, kluci a holko. Tak, jdu mezi vás. Namluvím si nějaký zvíře, ptám se rovnou. Adriano, máš doma nějaký zvíře? Co? Psa, kočku? Ne. Vůbec nic, jo? Měla jsem. A co? Přejel ho auto. Oho. Kočku. Kočku, jsi to špatně hlídala, člověče. No teda. A jak je to u vás se zvířatama? No tak my máme psa, babička má psa a já mám Andulku. Výborně. To je všechno? Tak asi namalujem si psa. Jo, jaká je to značka? Jaký to má rodokmen? Já myslím, že no, takový ten psí techničák, ano, jako... Že jo, otec, matka, babička, jo, jestli to má rodokmen, má? Já vůbec nevím. No ne, jestli to má nějakou rasu, víte, co myslím, že jo? No, tak je to Bernardín, nebo co to je? Já se to nevyznám. Aha, a babička tu je? Jo. Babi, co to je za značku? Hoříšek? Tak? Ty jsou nejchytřejší. No, tak na malém si něco řekla bych tak jako víc. No, já mám totiž nádherný obsah, jo? To, on to říká o svým psovi, každej, že? Ale já mám takového krásného, podlouhlýho, ale má trošku jako letadlo, má takový aerodynamický tvar, má takový krásný vzadu jako ocásek, jo? Další. A má trošku kratší nohy, jako to je možná jediné handicap to. Krásný obsa, už víme, který to je, jaký obsa mám doma. Nevíš? Adriana neví. Jezevčík. No jistě. Jezevčík. Takže já mám krásný jezevčíka. Adriana, jenom si vzpomeň, jezevčík má uši. Nahoru nebo dolů? Nahoru. To nebylo hezky, viď? Blbě napovídá, schválně. A jo, ale pozor, to je důležitý čumáček, takový jako má dlouhej nebo placatej? Dlouhej. To je správně, už tentokrát tě nesplé, tak je to dobrý. Takže si namalujem jezevčíka, jo? Já vám k tomu budu zpívat, to se bude malovat jedna radost. Tady vás můžu poprosit, že si tady musíte k tomu trošku dřepnout. Ale potřebuji jezevčíka přes celý, no tak jsem to popsala, no jak letadlo, říkám, jenom to má nohy. Velikýho jezevčíka, aby se to tady mohli ukázat a bylo to vidět až, jo, tady dětem, aby mohli pak posoudit, který ten obrázek je lepší, že jo, rozhodnete to za mě, já si to nemám na svědomí. Takže, malujeme jezevčíka, dokud já zpívám, jo? Už ho vidím na mou duši, jak
rozhodneme to. Připravte si ruce a budeme tleskat, ale postupně. Ten obrázek, který se vám víc líbí, tomu víc tleskáte. Jasný. Hm? Tak, pozor. Tak nejdřív, klučičí obrázek. Obrázek číslo 1, takhle vypadá Josefčík. Ano. Ano. Vidím, že jo, že je to vidět až dozadu, jo, je. Není špatný. Tak. A nyní dívčí podoba Jezevčíka, růžová, jak se vám to líbí? No co, no co je to? No, tak as, no, no, co, to je všechno? No dobře, ne. Jo, plagát, kde je teda Černocká i Saxana, ano. A teď by to chtělo sladkou tečku. Lízátko. Ano, výherce má dvě. Ovšem pozor, počkej. Tím to nekončí, tvůj úkol. Ty jsi vyhrál, ale jsi říkal, že už chodíš, co? Půjdeš do šestý nebo co? Do sedmý. To znamená, že se umíš chovat k dámám, že jo? Zvláště, když jsi takhle pěkný, co? Už jsi jako gentleman, jenom si zjistíme, jestli víš, kdo je to gentleman, víš to? Jo, chlap. No tak jo, jasně. Základ je v pořádku, ale jaký je ten chlap, že jo, když je gentleman? Co třeba udělá gentleman, když vidí tady Adrianu nebo nádhernou ženu, která nese těžký tašky sotva jde? Co udělá gentleman? Uteče. Teď jsi udělal Jirkovi radost, jsi hodnej kluk. My víme, že ty samozřejmě víš, že dámě pomůže, no, ještě ho korumpuj lízátkem.